Dámy a pánové, vážení kamarádi, vítejte u dalšího přestupovou speciálu tady u nás na Rivčeku. Dneska, kdy natáčíme, tak je 16.11.18.28, ale vyšly nám zásadní informace, my to vydáváme zítra v pátek, jestli něco uniklo, tak klasika, pište to prosím do komentářů, my ty komentáře připneme, díky moc krát za to. Ale teď se jdeme podívat na to hlavní, co se stalo na přestupovém trhu, protože už víme vlastně, kde budeme mít všechny Čechy a Slováky z této úrovně, takže to tímhle můžeme hezky uzavřít vřít. Minulé tak jsme skončili vlastně u těch, který nejsou stučněný Uh, takhle se to dá vlastně říct jednoduše. Takže teď si probereme všechny ty novinky, které tam máme ukázané. Ale takhle úplně na úvod, mám tady samozřejmě Tomíka, mám tady Fildu, uh, tak uh, od Tomá si začneme. Kluci, co uh, vás třeba zase překvapilo nejvíc, to bylo pro vás nejzajímavější přestup, jakýho hráče tam vidíte nově nejzajímavějšího. Já to vykopnu. Uh, mě docela překvapil návrat Ignara do Evropy a do Excelu. Uh, je to něco, co mě opravdu hodně překvapilo. Samozřejmě tam mnohem víc překvapení hráči, kteří třeba ještě tolik neznáme. Uh, třeba právě Jun ve fanatiku, k kterému se dostaneme, ale nebo Jun, ale Ignár teda mě hodně, hodně překvapil. Mě hlavně teďka jako z, z, zarazilo, jak moc se s tím jako roztrpítel a jak moc nestíhám jako moc sledovat vlastně, co se děje. Nebo ne přirozeně, že jo. Protože předtím to bylo poměrně jednoduchý. A myslím si, za mě teďka nejzajímavější ten zase návrat Karziho do Vitality, který se rýsuje ten vypadá hodně slibně a je tam samozřejmě i příchod těch koučů, takže tohle je taková teďka zpráva, která mě zasáhla úplně nejvíc. Mm -hmm. Jo, já jsem hodně koukal po těch Vitality a překvapilo mě, jak se to tam nakonec teda poskládalo, ale s tím, že tam přichází koučové Madlounds, předtím tak uh, by konečně Vitality mohli být mít třeba schopnou jako Stev a nebýt úplný proc v LEC. A pak asi ten Ignár uh, taky a rovněž to, že Casey uh, nakonec že už známe celou tu sestavu a jsem překvapený, že fakt uh, šli, když už to takhle znám celý, pořád, že jak do toho zapadá ten bol, že jo, protože je to, je to pořád riskantní. Mm -hmm. uh, za mě super, že šanci dostal Seiken, že Seiken se tady dostává do LEC, protože o tom jsme se yes. vlastně to me bavili minule. Uh, je to hráč, který si tu šanci za opravdu zasloužil, že ho Dlouhodobě tak získával ty tituly v Karmín Korp, s MMA Masters, byl vždycky na této půrovni a s LEC nám dost dlouho chyběl, takže hodně, hodně zajímavý. Pojďme to vzít o těch nejzajímavějších věcí. Pojďme tady začít rovnou uh, u Vitality a u Karziho, který se teda vrací do organizace, ve které se mu vůbec nerozilo. Ale takhle ta organizace je úplně nová že ho zůstává Foton, jakožto talent a odkovanec Akademky T1, Douglas, který dostal už jeden týden v LEC, teď se tady dostává z Akademky rovnou do LEC do základní sestavy, a Karzy Hilliseng z Mad společně právě s Mekem a Pedem, a jako můžeme si říkat, ježíš zase Vitality, to je hrozný, to se zase nebude dařit, tohle je úplně jiný tým, tady bude sedm, nebo už teďka, když to vezmeme s trenérem, asistentem, úplně nových lidí, je to fakt jenom ta organizace a opravdu to tady může fungovat. Na jednu stranu si říkám, ale na druhou stranu s Fotonem a Douglasem. Jako Karzy a Hilly samozřejmě velmi exponovaná botlane, dva hráči s mnoha tituly, obrovským jménem i dobrými výkony v té poslední sezóně. Ale jako Foton Douglas, takhle neúplně, je tam nováček, pak neúplně ověřený nováček, navíc nevíme Midlane. Já mám teda rumor zákulisní, že na Midlane by měl být korejský hráč, ale nic blížšího nemám. Takže znovu jakoby korejští hráči, se kterými se bude hůř takhle komunikovat. Ten tým za mě jako nevypadá moc dobře právě vypadá tak jako někde někde na prostředek leda, že by přišla nějaká McCarthy magie. A v tuhle chvíli teda, jak říkáš, ta neúplně úplně provnutá dvojka z toho, co to jsme viděli z Fotona a Daglese v Lecku jsme úplně jako v součtu asi nebyli nadšení, ale jako hrát umí, ale uh, záleží, záleží, to na midu, no. Podle mě docela dost. Hmm. Aby tam nebyl nějaký najetej star player, tak to bude muset fungovat čistě na základě nějaké synergie. Právě no, protože u nebo nebýt takhle toho rumru, co se zmiňoval, tak bych tam rád viděl někoho, kdo to jako slepí dohromady, což ten korejský medař jako nejspíš úplně nebude. Spíš to bude jako někdo, kdo jako bude mít ten prostě firepower takhle z midu. Takže dlouhodobě si myslím, že to může být jako zajímavá sestava, skrz celý rok, pokud to ta dvojka Mac a Pet vytáhne a u těch jako máme docela věřený, že oni jako docela ví, co dělají. Ale myslím si, že to bude tým, který bude mít hodně pomalej start. A jo, pořád jsem překvapený, jak se to teda celý dalo dokupy ale zase pokud foto najde svůj pík, že jo, a v tu chvíli vypadal jako nejlepší nebo druhý nejlepší top player v Lecku, u Dugla se tam je to trochu otazník, jak teda Vitality věří v ten jeho potenciál, protože my jsme ho viděli hrát jenom chviličku, že jo, ten jeden týden, kdy nahrádě dělal Boa, jinak předtím samozřejmě to LFL angažma, ale je furt je to Lecko, to je úplně jin, jiná bestie, takže uh, myslím si, že Vitality budou mít pomalý rozjezd, ale myslím si, že pokud teda na Medline bude jako nějaký pořádný nějaký pořádný korejský star takže ta sestava má, má potenciál třeba, aby, aby jela jako na ty volc, aspoň, kdybych vzala takový měřítko jo, já se právě bojím no ale že... je to potenciál no, právě úplně nevím, jak takhle s tím nenaložit, uh, bojím se bojím, aby to právě pallo dobře Uh, ale obecně u celého LEC, tak uh, teď mám hodně jako nejistot, hodně otázek u power Levelu a některých týmů. Uh, pojďme navázat rovnou na tým XL tedy tam máme potvrzený, potvrzeno setrvání píče a přichází teda Ignar z Ameriky. Ignar tak hrál v G2 eSport v Evropě, takže je to hráč, kterýho tady už máme vyzkoušenýho, prověřenýho. Hráč, který měli úspěchy v Americe, o tom žádná a je to docela velký příchod vlastně, když se takhle bavíme, že jo, příchod vlastně LCS tu LEC. Pořád teda nemáme amerického hráče, který by nám přišel do Evropy, tahle historie nebo kanadského nebo prostě takhle jako hráče z nativně z toho regionu, který by nám prolomil tu historii. Ale třeba XL se mi na papíře líbí, protože za mě se píč 100% projevil, že Kýs může být ten dravý mladý talent. Patrick je určitě průven, odvámné, to stejný, ten dokonce za mě hrál velmi slušně celou minulou sezonu, celý minulý rok. Ignar tomu může dodat hodně. Jako za mě XL dokonce atakují někde tu dvojku, trojku. Mně se XL prostě líbí na papíře, já jsem se minule nechal urvat, ale líbí se mi, líbí se mi dost. Jestli budeme věřit Jackysovi, tak určitě může být hodně vysoko. Jako tam to bude právě záležet na tom, jak moc se Jack, uh, Jack chytne. Jestli, jestli bude mít problém, tak uh, ta zestava klidně může padu, padnout o dvě, tři příčky. Ale jinak se mi taky jako hodně líbí na papíře. Jo, pořád se mě líbí Patrick na párování s Ignárem. Samozřejmě uvidíme, jak bude fungovat, ale oba jsou to hráči, kteří měli za sebe. A s... hlavně Ignár měl hodně dobrou sezónu odo odvamné je hodně kvalitní hráč, takže dohromady by to mohlo dávat smysl. Mm -hmm. Jo, mě hodně baví ta botline. teda. Myslím si, že Patrik s Ignárem jsou jako takhle hodně nebezpečné pairing a pokud jim to zase dobře sedne, ale věřím, že, jo, že jako právě v rámci že jo, komunikace bude úplně v klidu a Ignár byl vždycky hráč, který prostě přidával něco navíc oproti těm ostatním supportům, že se takhle odlišuje třeba půlem a snadí se být kreativnější, tak si myslím, že to bude hodně fajn, že tohle může být jako určitě v rámci LEC botlinek dvojka, která bude dost vysoko. Jo a pak že jo, Odoamné, to je prostě velká jistotka. I Peach měl obrovský růst v tom splitu, že jo, pod Hydonem a myslím si, že jako bude dál jenom stoupat a pak je to o Jackysovi, že jo, kterýmu my Jakorost věříme na to, aby jako určitě si neudělal ostudu, že otázka jak moc mu uh, pořád víme, že asi jako z toho startu nebude dosahovat na ty největší jména, ale to je zase něco, co víc může podržet uh, zbytek uh, té sestavy, který může podávat víc ty outstanding výkony, jako třeba Paťa s Odoamnem a pokud Jakis minimálně jako uh, bude hrát uh, nějaký jako midlane střed, nebo něco takového, tak si myslím, že rovněž jako sympatická sestava která rozhodně už takhle ze startu jako minimálně bude hrát uh, tu, dejme tomu aspoň takový čtvrtý, pátý místo. Uh -huh. Uh -huh. Jo, v to já věřím určitě, v to já jako by tady doufám. <laughs> Ale uh, já dokonce my už tam plníme ty, uh, můžeme můžu už plnit pomalu ty predikce. K nástřeli. Si to tam, Tome, taky okay, můžeš začít okay. jako střílet. Tak jo, uh, uh, Tak uh, tak uh, jakoby podle toho se pak ještě o tom můžeme pobavit a uvidíme. Uh, Rouk uh, neboli teď, uh, jak byli, Unreal Reality, ne, uh, Virtual, ne, uh, Infinite. Uh, Infinite Reality. Tak uh, vlastně tedy oznámili se stavu Shigenda, Markun, Larsen, Komp a Zulis. Uh, u mě Rouk pořád mají dobrý základ v Larsenovi, v Shigendovi pokud se mu teda bude dařit lépe než minulý rok, ale myslím si, že ten potenciál má. A především v kompově, jestli zase najde tu formu, co měl vlastně ne ten minulý rok, ale před rokem, že ta forma samozřejmě byla klesající, myslím si, že oživení Marku Nemizuli se může být hodně fajn. A SK Gaming teda se rozhodl, že udrží botlinku Exaky DOS. Mám takovou zajímavou informaci o BDS, nebo spekulaci spíš teď, ze SoloQ, ve kterým teďka začal na Clear Int spamovat Marksmana když BDS teďka Marksman hodně chybí. A mohl by být na to udělal otevřený video, že jo, jestli, jestli by, jestli si chtěl držet takhle ten francouzský styl týmu, dál ten core. To je jako hodně velká divočina, ne? Já neočekám, že by se něco takového stalo, ale je to teďka něco, co se děje v zákulisí. To by byla hodně velká divočina. To bych musel tady přehodnotit hodně silně. Svoje očekávání. Jestli... To je tak těžký, ale letos ho shit... Lišit... No letos ale se mi zdá, že to je těžký spíš toho ohledu, že ty týmy jsou slabší, než že bys nám to nějak jako motal hlavy, nebo hůř čitelný. No, můžeme nadat ty vlastně na Fnatic. My je máme zhodně na druhém místě. Máme vlastně top 3 G2 Fnatic XL, koukám, že úplně všichni zhojně, zhodně. Co příchod Juna mě hrozně překvapil. Jun šel z posledního týmu LCK, Jun přišel z Guangdong Freaks, kteří teda jako ohledně týmů z LCK jako vypadali většinu času fakt odporně. Tam já jako fanoušek LCK opravdu nemám rád. To doplnění k Noa je zajímavý, Jak velký impact na Evropu může mít teda hráč, který za sebou má jeden celý rok minimálně v LCK, i když v desátým týmu? Jako je to nějaký velký upgrade? Tak čemukoliv na Podle mě je důležitá ta synergie s Noem, aby byla vysoká, hmm. a v tomhle oledu může přijít ten upgrade a. Pokud nebude nějak jako výrazně určitý než trimby, tak si myslím, že ten program, který na ty takhle mají a který nasadili, bude dostačující na, na, na to druhé místo. No hlavně otázka, v čem ale synergii? Protože oni ve hře stejně budou muset komunikovat anglicky. Tak nemusíš komunikovat anglicky, když jsi na lince, že jo? No ale to podle mě bude jenom totální jako mes v team, jako v koms. to podle mě nechceš. Tak Já záleží. Se, že to je v pohodě, co vě, vě, Většinou, když máš korejskou botlinku, tak mluví korejsky na lince, že jo. Aspoň víš, že se tě to netýká zrovna. Jo, to nevím, to se mi zdá hrozně. Ale tak, jako ty komzby prostě neměly fungovat, takže všichni žvou přes sebe, když jako není nic potřeba říkat, že jo. Takže mm -hmm. tam podle mě se to jako úplně v pohodě vleze takhle. Jo, mě se to, mě se to líbí v rámci toho, že samozřejmě, no už jako teďka byl v komfortu, ale jestli ještě víc bude je v komfortu a uh, samozřejmě zase to, co přinášel kterým by, žil, Trim by byl hodně vokální, vůbec nevím, jak je na tom Jun, když to se týká, jaký on je spoluhráč, ale pokud zvládne aspoň jako částečně Noáha jako vést, i když zase Noah, že jo, teď už si taky samozřejmě to odnesla ten první spoj, takže on si myslím, že to může trochu vzít takhle na sebe a zase většinou toho šotkolinku, bude odvádět Razork v early a pak Mara do midgame, takže mně se líbí, mně se líbí ten korejský pairing a když už nám tam teda naskočil bohužel Camilius, že se pak dostaneme, tak si myslím, že tohle může být takový zajímavý twist na tu sestavu Fnatic, kterou bych teda nejradši viděl stejnou, ale pokud něco, tak myslím si, že je to jedna z těch jako za mě fajn, možností, co Fnatic měli. ohledně SK Gaming jsme jenom nízky hejtři. To je jako správná otázka možná teď. a... Já jsem. Jo, takže to je Já nevěřím v exaky, kdo z Magy, že potáhá tak, jak je potáhl v té minulé sezóně. Jo. Uh, já totiž mám prostě z nich jen takový pocit, ještě neznáme to Plainra, hovoří se o Finovi, to je ještě takový jeden velký otazník, který mám teďka měl zůstat, ale fakt, fakt nevím no, uh, fakt nevím. Uh, u BDS tak tam je velký otazník dál na Marksmanovi, to už jsme teďka navrhovali. Co med Lions tak zpětně, pokud by opravdu meron podepsal, tak jak se vám líbí tahle sestava, je to sestava, která má svoji energii, když jako samozřejmě není celou španělská, je tam freskově, jakožto Polák, ale ten hrál se Supou, s Alvarem, tam by to třeba synergicky mohlo být hodně zajímavý, pokud by Elio a já dokázal na tým tahat. Tam je možná trošku jo, podceňujeme. tak jako by garantovaně tady máme jako dvě, tři chyby, které budou prostě obrovské. A ti to takhle řeknu rovnou a Medlines klidně můžou být jedni z nich, jestli tam ta synergie takhle bude, že jo, přece jenom Elio, já to odkejval na základě toho, že takhle byl hodně spokojený s touhle sestavou, sám pokud se nepletu říkal, že tohle je prostě ideálka, takže Medlines asi jako to tady to mírný podcenění na začátku mají, no. Když jo. Mm -hmm. udělám tady to Mikovu rošádu. Jo, já zatím... Já to mám nějak rozhozený Však ještě to? s tím tady jako hýbu to moje myšlenkový proces je jako, jako live, ale jako je, to, je, to, je to hodně rozlítaný. asi se mě líbí tohle. Nebo jako z hm. záleží. To stejný Heretics, který máme, jenom tak, jak jen na to koukám, uh, docela jako dole všichni. Ale Možná tom, Vy máte trošku víc než já teda. Jakože jako mě hodně bál minulé, že jo? Já, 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 já nevím, jakože Perks... A Wunder jsou za mě největší otazníky. Ale myslím si, že trojice Jankosa, Flak Flaket a Kaiser může být extrémně kvalitní. Jenom na základě toho, co jsme teďka viděli jako v nedávné době. A myslím si, nebo stavím na tom, že Wunder a Perks se chytnou na základě toho, že takhle hrají spolu a ještě s Jankosem. Takže to je, to je můj důvod. Mhm. Mm mhm. OK. Tak tohle jsou teda naše prvotní nástřely, G2 máme zhodně první, Fnatic máme zhodně druhé, XL máme zhodně třetí, pak, a ah, tak tomto to prohodil, teda Rogue má třetí, XL čtvrtý, tomu věří Rogue, nebo Infinite Reality, uvidíme pak, jak se budou jmenovat, uh, a pak to máme teda hodně odlišný s tím, že se zhodujeme na SK nejhorším týmu, a dole pak máme docela dost uh, i Mad Lions, máme tam i BDS i vlastně Heretics máme trošku pod Vitality, uh, nevěří tom ani Filda moc. Uh, já Vitality vlastně možná ta taky věřím trošku méně, než k Mě nejvíc zamotávají hlavu ti KC teda. Tu hmm. U KC jako tam mám já. hroznou rozpilku, jestli je plácnou jako úplně dolů, nebo na nějaký ten jako solidní střed. Můj, můj ranking se nesmí dostat k francouzským fanouškům, nebo <laughs> patně <laughs> skončím. <laughs> Já mám Karmín Korp na čtvrtém místě a to čistě z důvodu toho, že si myslím, že Bo, pokud na něm bude trošku ví, nebo pokud mu vyjde meta, klidně s apsetem, pokud prostě to bude agresivnější meta, takže je pořád schopný fakt jako extrémně být nad průměrným až tahajícím hráčem oproti celému Elisičku a dokáže tam všechny rozsekat. Uh, takže já jdu pro flip mety doslova jenom. Já jdu, pro, a, já jdu doslova jenom pro agresi prostě v žangli, to je všechno. Jako, že... Já nevím, já, jako bude tam hrozně random, ale jako bude úplně Je extrémně no. random, i ne. když budeme jako mm -hmm. předpokládat tu metu, že bude pro něj dobrá, tak možná to půjde klikat, ale spíš to na mě působí naopak, že pokud ta meta pro něj nebude příjemná, tak ten tým se bude rozpadat, ale takhle mm -hmm. to na mě působí, ta jeho adice. Jo, mně přijde, jako že samozřejmě, jo, ono, jako meta se může hodně změnit do toho nového roku, ale jako zakládat se, se stavu na tom, že bo zrovna bude mít agresivní jungle metu, to si mm -hmm. myslím, že jako nejvíc jako způsob, jak bys mohl doufat, že ti to vyjde, jako z boha musí být jako normálně, jako, jak to říct, normální jungler, ne? Prostě nějaký jako carry týpeček, co si tam bude klikat za kazikse a tak, protože stejně jako většinou je jungle meta spíš jako supportive a že vedeš tu hru, že, jo? Že, že ganguješ a i když jsou tam víc carry postavy, tak musíš prostě být jako takhle za mě tím velmi setem, takže jako to, jestli si Casey budou věřit, že Bohovi tu tam zrovna padne, tak to si myslím, že je recept na velkou tragédii. Že prostě Bo musí hrát jako dobrou džungli, ať už má nějaký nějaké tyhle kary předpoklady, to si myslím, že se musí prostě dávat bokem. Mm -hmm. Jo, to je samozřejmě pravda pro to obecní fungování. Já prostě jdu pro tady ten jeden flipa. Uvidíme, jak mu to se ten dopadne. A no, bude Gatoun. Uh, <laughs> goton, no. <laughs> Přátelé, vy nám dejte vědět, taky jak vidíte Elisíčka, jak vidíte tyhle přestupy jak si myslíte, že se hráčům bude dařit a jak nám třeba líto, že není Camilius v LEC, protože nakonec Kamilius tedy bude hrát ve Francii, tady si pak taky můžeme nastřelit ty predikce, já tady taky takhle přidám... Uf, tak to se, tomíka. to se přiznám, to se nechci ani odvažovat. Jo, tak teďka ještě ne, ale tak teď, teďka, teďka, ještě počkáme, ale po, já do toho potom klidně půjdu. Ok. mě zrovna LFLko takhle v těch predikcích a obecně ve výhorstu baví, ale dneska to teda dělat nebudeme v tomhle díle. Uh, víme, co se novinek, je, že tedy Camille skončí v Gentle Mates a končí tam s Bayem, což je tedy vítěz MMA Masters, Istanbul Wildcats za prvé, ale za druhé v té sestavě Ragnar White Aka, což je napráskaná je sestava dobrý. z LDLC. Ten tým je jako zatraceně dobrý. A jako jestli byli GO super tým, tohle je jako super super tým, protože tam jsou jako obrovští hráči, jako hráči, kteří jsou, prostě skvělý po všech úrovních, mají za sebou ty tituly, jsou zkušení a jako Kamil, on se nedostal do LEC, ale mám zaprvé informace, že se mu jako daří velmi pěkně, co se týče podmínek v za prvé, za druhé je to LFL, takže si užije parádní turné, LFL days, whatever, klidně, final MMA Master, všechno. A tohle je fakt sestava, která by měla ty tituly zase pozbírat. Jako, jeho čeká moc hezký rok ve Francii. Není v LEC, ale doslova čeká skvělý rok lolka jako. To je prostě úplně na pohodu. Zase těsně Zaleckem, jo? Jo, navíc ještě těsně zaleckem. Taková ta klasika. Ale tak drží se tam. Hlavně on je, to je doslova jako tyhle gentleman, jako v sestavě, je jako fakt LEC waiting room, pokud se jim fakt teda dařit bude. Pořád je to v pohodě. Já mi se to líbí. Mně se to líbí, takhle na papíře to vypadá hodně solidně. Myslím si, že s Bayern, s Bayern bude Camelius obávaná dvojka. Jo, jo, já to, já to taky beru, že jo, když už uh, se Kamel neproval do toho Lecka, jak když uh, to místečko tam rozhodně bylo. Co jsou sakra TSM? Pořád uh, TSM? No. To, to, se nebyl já. A jo. to byl no. nějaký zloděj tady, to byl nějaký šotek tiskařský. Ok. okay. <laughs> ale tak TSM ti samozřejmě budou první, to je jasný, ale... Ganked. Jako, jo, bude to super, myslím si, že jako extrémně najtá botla a celá ta sestava, je to, je to prostě stacked, tohle by mohly být, že na pódu. Vítězové má Masters, tam Gentleman se pro budou mířit s touhle, s touhle sestavou a celkově to LFL. zase vypadá extrémně nabušeně, když mě přijde, že právě v tom lesku jsme trochu oslabili, tak ale je pořád uh, fakt, uh, fakt nabitý. A pro jo Kamela, uh, což jsem chtěl říct, že jo, sice teda nedá to lecko, je to taková jako blbá wait, LEC waiting room pro něj, ale pokud uh, takhle aspoň uh, může hrát uh, příjemně, co se týká financí a dál se udrží ten mindset, tak uh, snad už teda ten příští rok, jako jinak by to bylo fakt blbý, že jo, hlavně pokud teda bude mít dobrý rok, což předpokládám, že bude muset mít z takové sestavu, tak jako další rok už to musí padnout, ne? Mm. Jsou tam tři LEC level hráči doslova, minimálně, jo. takže tohle je jako dobrý tým na právě to zlepšování se a LFL bude pořád strašně dobrá liga s fakt parádním zázemím, parádními turné činkoliv, takže, takže tady, tady je fakt super. No a máme vlastně i radost z toho, že se nám hezky rozšířila ta uh, enkláva, že jo, na té nejvyšší úrovni I nejen jako hráčů na Šincu, ale i hráčů, kteří prošli naší ligou. Bude to zajímavý sledovat, máme tam Zičo, máme tam Tinkse, tým Dusu, tak bude spolu trénovat Krakýr, Kamil tedy v Gentlemates a budeme doufat, že se to bude dál zlepšovat a zlepšovat. A u Neona se ještě neví? U Neona se ví, je Neon je v Prime League, v SK a Prime. v a, okay, okay. Prime League tam teda hodně chybí, a prakticky není ještě takhle rumorovaná, zpracovaná, takže to tak nemusíme tolik řešit. Co ale můžeme trošku víc řešit, tak je ještě španělská liga na závěr dneška. Že vlastně LCS, že Jensena ve Flyquestu a s tou Bipo Jensen Masu a tak jsme řešili. Ta je hodně zajímavá v minulém díle, ale ve španělské lize tak máme tedy randomá a mluví se, nebo uh, mám ještě uh, Rumors, že by teoreticky v Giants, kde se čeká na rozhodnutí Abedageho, jinak mohl skončit Omon, což by bylo velký, že jo, pro Omona, protože jako zrovna za prvé teda Giants, zráči, co už se tam teďka chystají, tak to by byla bomba. A pokud ne třeba Giants, takže Omon by mohl být v hledáčku velmi zajímavých týmů, když jsme teda u dalších velkých talentů. To by to bylo crazy, to bych Omonovi hodně přál, to bych, takhle hodně rád viděl a bylo by to a je takhle jako zajímavý pro českého diváka, když se tam množí ti, hmm. ti <laughs> uh -huh. Jo, jo, je vtipný, že jednou dobu my jsme začínali hlavně s těmi Marksmeny, jo? jo? A teď co to zase vlastně ti midaři, že jo? Teď máme prostě monopol na ty naše midaře, kteří se nám prostě spawnou v samých těch skvělých týmech, takže midlane IDC, na to jsou prostě Česko, že jo, primárně pořád, že pořád to je většina těch našich hráčů zahraničí, takhle, takhle bohatý. A byl by to Bangry. To teda hodně zajímavé, jako, že je zrovna mezi Abedagem a Omonem. A teda musím říct, že Abedag bude mít teda zvláštní kariérní cestu, kdyby jako skončil v Giants. Asi se to taky nevypadá pro něj moc růžově. Přitom jako to, co hrál v Excel, si myslím, že bylo velice slušný. Takže si myslím, že je i takhle škoda, pokud aby by jako tady jako furt jako solidní tým Giants, jako ne, ale furt je to LVP, furt to není asi jako silná sestava, ale zase nemůžeš jako mířit někam brutálně vysoko hnedka na Masters, když že jo, tam máme LFL a tak dále a ani ty má Master sám do sebe nemáš garantovaný, takže to by byl docela sešup pro Abeda Geo. stoproceně. 100%, 100%, 100%, 100 by to byl sešup, uh, o tom žádná, takže tam by jsem byl hodně překvapení. Ale na úkor Omona, tak jako já bych asi neměl slitování. Jo, klidně, kudá, jako. Kudá, kudy, abymu, jako. to, ať, klid, to ať klidně jde do důchodu, jako kdyby se rozhodovalo o tomhle, ale uh, jo, určitě, určitě ten sešup uh, v tomhle je velký. Uh, Sichman, tak zajímavý jméno třeba z Vajru, v Heretics Academy Marksman v barce Pride Stalker, jakožto jungler k Seátorvi, což je hráč se zkušenostmi z LCS, takže velmi zajímavý jméno. V Case Esports, kteří jsou novým přírůstkem do LVP, tak se stává Bedlul, Maxi, Javier, Den Voxne a Rax taky, velmi zajímavá se stává hmm. fanatik team, co jsou venku to můžeme takhle jenom ještě připomenout. Yukam, ACD, Koldo, Baka, Kennel, Obstinators, jeden z těch papírově pak hodnocených jako slabších týmů. A u Movistaru tak je to Marky No Name, Random, zmiňovali jsme a k nímu Shy, a Marloon. Ten tým je zatím možná trošku pod očekávání fanoušků Movistaru, ale to se nese i s tím, že Movistar by se měl meržovat že v LEC, takže možná tam to pro Randoma bude trošku horší v ten úzovkách, ale tam bude hlavně o individuální výkony, může být hráčku právě tedy klidně je A týmu. Že třeba, když vlastně si probíráme tohle uh, u šancí randoma na LEC, tak uh, přes Freskovi ho určitě může být cesta do LEC. Uh, freskovi může mít jako nováček uh, horší začátek, takže tam to za mě klidně může být super. Ale to je jen taková jako má na promysl nakonec. O teda by bylo ještě hodně hustější, no. <laughs> no, jenom říkám, že cesta je otevřená. Hlavně jsme to viděli několikrát, že ten nový formát Winter, Spring a Summer, tak otevírá docela možnosti na tady sabování. Třeba právě u Douglase, třeba právě u výměny, u týmu Fanatic, když to taky povali s kesem a tak dále, takže hmm. tam je zajímavý prostor. Jo, hlavně teda zase ty týmy, který skončí hnedka po těch BODčkách na Aře, mm -hmm. nebo na z, během zimy, tak uh, ono je to hrozně zmatený, jak my v Lacku začínáme zimu, ale domácí sezonu začínáme jarem a končíme zimou, že? Vlastně je to motráž vždycky. Tak uh, to bude teda těžký, no, zase pro ty týmy, že když tam máme právě ty Lions, jestli tam zase pro, projdou výměny, bude jako nechceš hnedka měnit hráči, že když ti nevíde to jaro, takže možná po, ne, možná po teda zima, takže možná po jaře nějaký větší změny, těžko říct. Záží, jak bude i ten harmonogram, že? protože ten se nám bude taky trochu měnit, jestli už že ten timing těch splitů a toho o finále, že to bude trochu jiný, right, než tenhle rok. Uh, jo, uh, ale k tomu se taky pak dostaneme. On to ještě není myslím úplně dořešený stoprocentně. A jestli to je dořešený, tak to není úplně dobře komunikovaný. Uh, můžu vlastně říct ze strany jakoby týmu, takže to ještě není nějak daný takhle dobře, nebo ještě to není dořešený. Takhle jsou tam ještě prostory pro změny. Takže tam vlastně uvidíme. No a tohle bylo z dnešní přestupu všechno. Doufám, že pro to Worlds pak začneme řešit že LCK, LPL, to bude hodně zajímavý, na to si myslím, že se můžeme hodně těšit. Teď si užijte světový finále, tohle byl vlastně poslední takhle v uvozovkách podcastový nějaký díl, content, který chystáme právě do až finál finále světového šampionátu, tak se užijte, pak se k vám vrátíme s dalším kontentem. Doufám, že vás přestupy bavili, budeme rádi za odběr našem kanálu. Like na tomhle videu a komentář, co se o tom myslíte, který přesun vás co byste si ještě přáli vidět, jak si třeba myslíte, že nakonec dopadli čeští a slovenští zástupci. Já si myslím, že poměrně dobře a mám radost, že se nám tam množí zajímavý jména, zajímavý hráči jsou zmiňovaní. A i když nejsou nakonec LEC, takže jsou na té velmi tenké pomyslné hranici, přece jenom v LEC, tak je opravdu těch 50 nejlepších hráčů Evropy. A to je fakt malý výběr, do kterého se musíš dostat, takže je super, že máme i ty hráče v té stopce, nebo třeba 150, pořád je to paráda. Mějte se krásně, ať se vám daří a užijte si prodloužený víkend.